a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. No a příští týden už můžeme být tady normální divadlo a normální diváci, což bude takový malý vysvobození, teda kromě těch roušek. Ty nám zůstanou možná nadlouho, ale jinak se pomalu vracíme zpátky, i když si myslím, že úplně zpátky se nikdy nevrátíme, protože spousta věcí, ať už dobrým nebo možná v horším, bude jinak. Já jsem někde četl, že pracovní návyky člověk ztrácí po třech nedělích. A já jsem se držel, já ho ztratil až po měsíci, ale zase jsem nečekal, že to bude tak rychle a tak razantně. A mluvil jsem s řadou lidí, kteří říkají, že mají trošku problém se vrátit zpátky k pracovním návykům. Druhá věc je, že i v práci to bude vypadat jinak. Vemte si, jak se budovaly ty newsroomy, ty místnosti, kde sedí pohromadě stovky zaměstnanců a píšou na počítačích. No to je epidemiologicky úplně nepřijatelný dneska. A bude hodně toho home officeu a tak dále. Ostatně já jsem sledoval, protože v rodině mám taky dva profesory, co ty museli prožít, protože museli začít učit tu výuku realizovat online. Nejen, že se museli naučit ten software. To nebylo tak hrozný, ale taky to bylo těžký. Ale museli si nakoncipovat tu přednášku. A co pro ně bylo nejtěžší, že se poprvé v životě viděli, jak vypadají při té přednášce. Oba dva z toho byli chvíli otřesený. Takže myslím si, že spousta věcí zase na druhou stranu se promění v dobrým. Podívejte, Praha je vyklizená od turistů. Přijeďte do Prahy, jestli si ji chcete užít. Na Staromáku meníčko za pár švestek. Kdy to tady naposled bylo? Ne, že by to bylo dobrý takhle pořád, protože z turistiky je hodně peněz, ale teď si to doma můžeme užít, protože jsme tu víceméně sami a taky si můžeme Česko prohlídnout. Já osobně se na to ohromně těším. Čili jsem optimista a vzhůru.